Klapka, kamera, akce. Teo, tešíš sa na ďalšiu jízdu? Jo. Aha. Teraz už ale pôjdeme nejakou prekážku. Nie, podľa toho ako. Tak, akú by si chcel? Žiadnu. No také tu nemáme. Tam tú pyramídu vzadu. Tú pyramídu? No. Blázniš? Chceš vyletět do nebe? Nožky si rozlož a dej si je víc dovnitř. Tak, díky. Chytni se mě pevně. Mně, ještě nás nepouštěj. Tak, start. Snad nebudeš pištět znova. Tak, Rúru? Tak co teraz? Ale musíš skúbiť smerovať cenou. Poď, spravíme drep jeden. Takže pán Box? Pán Box? Už tam sme! A klopíme. A doprava, vyrovná. Natáčim. Doprava, to sú tvoje zákruhy v budoucnosti. No, tak to budeš ty tady kruizit. Dej si ty nožky víc od sebe a tak tam. Vezme. A dívej, teraz urobíme, že switch. Toto. Teo, prosím tě, nedělej, že to je také hrozné. To bude vypadat, že týram děti. Už končíme, neboj. Kde je to dítě? Ty tam cikáš? Správně, ta voda je ještě málo teplá. No co, půjdeš se trošku rozjezdit na lyžích, já si dám ze pár koleček sám a pak se vidíme na vejku? No dobré, tak utekaj.